Bomberman je hra na NES. Jsem zvědavý, jak bude vypadat oproti PC verzi a Amiga verzi. Myslím si, že bude vypadat hůř, že to bude mít jednodušší grafiku. Ale já se ještě podívám, jestli tam mám celý obraz. Nemám. Já jsem si to myslel. Takhle a takhle. Teďka tam mám celý obraz. Tak, start. No jo, je to nějaký osekaný. Hlavně ten hráč teda. Je nějaký takový zmrňavnělej. Já jsem couvnul. Moment, teď. To je zajímavá věc. Teď ten plamen si vemu teda. A teďka necouvám. Taková blbost. Je to možný, že jsem... Já se posouvám zpátky nebo na druhou stranu. Někdy teda se otočím hned, ale někdy ještě koukám furt stejně, ale couvám. Jak to, že teďka ne? No, radši tady nebudu zkoumat, nebo mi dojde čas a podobně. No, ježiš. A není to trošku šišatý, mně přijde, že ta bomba je trošku šišatá na výšku. Ej. Ale to bylo kvůli tomu, že já jsem se zasek. Já když hážu bombu, tak se zaseknu. Ještě musím otestovat. Počkat, tak já půjdu takhle do bezpečí. Hodím bombu. No tak, jo, počkat, co to? Já můžu běhat nebo co? No tak já se zaseknu. A když chci házet bombu, tak jsem zaseknutý, já nemůžu vůbec chodit. Ale tam nahoře jsem se nějak divně rozjel. Hodím bombu. Jo, nějaký popobíhání tady mám. Ale je to nějaký zvláštní. A nebude to spíš nějaká chyba? Já občas popoběhnu, když mačkám. No tak nevím. A já půjdu pryč, radši tady vymlátím normálně, nebudu to tady zkoumat. Tak, tady už nic není? Není. Tak si to tady aspoň odbouchnu. A oni chodí náhodně kam chtějí. Ty nepřátelé v těch jiných verzích dodržovali pravidla. Myslím, že tenhle ten nejmenší nepřítel, ten prostě šel tak daleko, dokud nenarazil na nějakou zeď. Pak tam byl chytřejší. Pak tam byl chytřejší, který právě takhle zatáčel, kdykoliv se mu zachtělo, kamkoliv, náhodně. Ale tady to vypadá, že tyhle ty... Už tyhle ty začátečnícký nepřátelé si zkrátka zatáčejí, když se jim zachce, kam se jim zachce. No a teďka já musím hledat exit a to je takhle obří level hned na začátek. To tady budu týden, mám 100 sekund na to. Tady týden nebudu, to asi skončím brzo. Doufám, že tam ten exit není někde ukázaný na začátku. Že ho tady nehledám zbytečně, já mám jednu bombu. To zasekávání je hrozný. Jak házím bombu, to bude problém. Kvůli tomu budu umírat. Protože když mě bude někdo sledovat, já potřebuji rychle hodit bombou. A zároveň zdrhat furt. A ono mě to přibrzdí o ten pixel. Tak to bude moje smrt potom. 70 sekund, já to jsem ani nestihnu. No já můžu takhle trošku klouzat. Když dám šikmo. Ale celý je to takový zasekávací. No teď jsem se tady třeba zasek šikmo. A vůbec se to nehejbe. Musím začít jít rovně, abych to rozešel. A přitom trošku ještě popoběhnu. Tak já nevím. No hlavně ten čas už mi opravdu dochází. Jsem to měl poběhnout a odpálit z druhé strany. Měl bych tady náskok potom. Hele, dveře. Už jsem začínal pochybovat teda. Takže jsem ve druhým. Jo, tady už je ten česnek, toho znám, to je starý známý. Tady je sice nějaký extra rychlej. To bude nebezpečný. Asi jich radši všech budu bát, že oni si chodí jak chtějí všichni. Asi budou mít zjednodušenou inteligenci.
Nebudu jim věřit, že by dodržovali nějaký pravidla. Tak, ty jsou odpálený. Teďka bych potřeboval nějaký ten bonus, třeba další bombu. No nevím, právě jestli chci vůbec i další bombu, protože... A ono mi to stejně dá. Protože házet víc bomb, když mě to zasekává. Teď jsem málem zalez do slepý chodby. No, teď jsem to hodil blbě. A já tady nechci tady nic hledat teď ještě. Protože hledat exit teďka je nesmysl. Co když ho najdu cestou? Je zbytečný se tady zdržovat. A mě by zajímalo to klouzání. Někdy to popojede rychlejš. Já k tomu nerozumím. Spíš mi to připadá jako nějaká nedodělávka, ale třeba je v tom nějaký systém. Ne, to jsem přesně čekal. Tak, z tohohle už neuteče. Já jsem zvědavý na nepřítele prase. Jak bude vypadat. Bude určitě ještě zlejší. Jestli bude taky naváděcí, jako ve všech ostatních verzích. A nejhorší je, že já si nemůžu jít kuchat ta... Hele. Kuchat ty zdi někam jinám, protože... Může být zrovna ta zeď tady v té kostičce jední, kterou tady nechám. Tak co bude tady? Támhle nějaký sud fialovej. Nechodí zdma? Nechodí. Je to ještě dobrý. Tady jsem neměl bejt, kdyby se rozhodl, že půjde nahoru a ke mně, tak je po mně. Tenhle ten sakra, vrať se. Dobře, já ho tam nechám. Zabiju tady česnek. Ten sud to přežil. To je divný. Zase. A ten sud vůbec nejde nahoru náhodně. Já vím, že je to malá šance, že to má jenom jednu děuru. Ale mohl tam taky zatočit. Já mu nevěřím, že chodil jenom sem tam. A když jsem takhle... Jo, tak taky sklouznu do té uličky, když nejsem úplně přesně na ní. Tak to je dobrý. Akorát, že to ostatní všechno zasekávání je divný. Jo, tak sud to nepřežije, to nemá šanci. Ne, nejdu vybourávat, já musím zabíjet tady ty česneky. Tak, tohle hodím ještě sem. Tohle bude těžký je tady zabíjet, protože oni si můžou jít absolutně kam chtějí. Tak tenhle už šel do hrobu. Tenhle by mohl jít taky. Dobře. No a teďka ještě najít ten východ, no to bude zase horší. Tady hned ze začátku dávají takovýhle velký levely. Co to je? Hele, jaký srdce. Nejsou to časované bomby. Moje oblíbený časáky, který mi způsobí vždycky smrt. To ví, že to jsou. A druhým tlačítkem je odpravuju, takže... Teď už to půjde dobře. Teď se krásně zabiju, to bude srandy. Tak nemusím čekat, až bouchnou. Já nemusím se jich ani bát vlastně. Já si spletu tlačítka, to je jasný. Teďka už jsem přemýšlel, čím se co dělá. Prvním tlačítkem je házím, druhým je odpaluju. A to mám ještě teďka na to klid, že už tady nikdo není. No jo, takže to je jasný. To je stoprocentní, že se takhle odprásknu. To se stává vždycky. Ale exit. Jdeme do exitu. Já jsem ještě neumřel. Zvláštní. Takže tady máme suda. Tak pojď. No, nepůjde zrovna. Tak. Krásně načasováno. No, já to budu chtít strašně rychle odpalovat. A odpálím sebe. Hele, exit. Prase. A ono není naváděcí. To mě zklamali teda. My udělali nenaváděcí prase. Na něj nebudu dělat pasti teďka.
Oni teda ty navádějící prasata jsou docela blbí. No zas na druhou stranu tyhle ty základní nepřátelé jsou docela rychlí. Což normálně nebyli. Ježiš, to vypadalo jako, že už o mě ví? Tak nevím, možná bude skutečně naváděcí. Ale ještě tady je nějaký power up, který jsem si nevzal. Což bude asi oheň zase. Takže ještě to tady musím, no nemusím to vybourávat, ale okrad bych se o ten power up. Což se mi úplně nechce. A zase na druhou stranu já se tady zabiju. Jestli bych radši neměl jít dál. Tak uvidíme, jestli se mi to vymstí nebo ne. No, já tam ještě nedošáhnu. To bude určitě plamen, takže bude se mi líp sebe zabíjet. Ale rychlost, tak to je lepší. To je rychlost, jo. No, jo, trošinku asi, jo. No, vypadá to skoro stejně, já jsem čekal nějakou úplně turbo rychlost a ono nic. A jo, něco lepší to je. To zjistím, až umřu a nebudu to mít, tak budu brečet potom, že nemám ani tuhle tu malou rychlost. Ježíš, on odešel zase někam jinam. Ježíš, to jsou dneska lidi. Nebo česneci teda. Ale exit. Našel jsem exit. Tady je to samej sud. Jsem málem netrefil. Ten tady takhle dělá, jako že neumí vylíst. A pak jen co tady něco začnu dělat, tak vyleze. To známe už, takovýhle věci. Jsem zabil oba. Dobře, no tak to bylo rychlý, ale já zase nemám ten power up. Takže jdu se zabít. Tak teďka to bude podle mě bomba už. Už ty power upy pojedou zase od začátku. Ale od začátku, ježiš. Od začátku je vlastně plamen. Tak uvidíme. No na to, že to vypadalo, že je to těžší, jakože je. No v nějakých ohledech je to těžší, v nějakých ne, no. Tak jsem ještě neumřel. Ku podivu. To prase vypadalo jednodušší a zase ty ostatní vypadaly těžší, ty nepřátelé. Chodí rychlejš a nedodržujou zákony. Zatáčej si, jak se jim zachce. I ty úplně základní. Kolik mám času? 100 sekund. Ty bomby to hází nějak se zpožděním, se mi zdá. Počkat, to musím otestovat. No tak takhle to neotestuju, když hned uteču. Jsem tím prošel a nevzal jsem to. No hodím ji pod sebe, no tak nevím. Jestli objevuju až po chvíli nebo co? Co je? No, už myslel, že mě to nevzalo. Bonus, hele, co to? To je bonus, jo. Bych čekal spíš, že to bude boss. Tak. No, to jsem dělal dobře. To nebylo dobrý. Ježišmarja, co to dělám? On je tam asi nekonečno, že jo? Když si mám nabírat prostě body. Ježiš. On přešel přes země, se mi objevil nad hlavou. No, tak to byl nudný bonus teda. Kolik, když jich tam bylo nekonečno. Hele, prase. Jsi naváděcí? Nejsi. No, opravdu není. A nebo umí být naváděcí jenom z nějakého úhlu, já jsem byl zrovna mimo. Máme česneka. A tady nebudou bossové, nebo co? To bylo jako místo bosse tohle, ten bonus. A pokračuju dál. Ale to vypadá, že ne, protože já jsem pořád ve stejném prostředí. A když se dostanu dál, tak by tam mělo být jiný prostředí. Což doufám, bude i tady, na tom nesu. Yeah. Parchanský česnek se rozhodl, že půjde zrovna nahoru a prase se směje. Já to viděl, jak se chce smálo, zákeřně. No, hele, já mám rychlost, mně to připadá, že mám pořád tu rychlost. Nebo se mi to zdá? No, nevím, jestli se mi to zdá, ale rozhodně už nemám časovaný bomby, no. Takže teď to půjde všechno 100x pomalejš.
No, prase tady něco vymýšlí. A že mě dostane česnek, to jsem teda nečekal. Tak, máš to. Ježíš, on tam nešel. Myslel, že vleze do pasti. No pojď. Tak si tady choď dole hezky, tak, zpátky, dobrý, tak, jsi hodnej. A ještě jedno prase, takže já se prasat nemusím bát. Tak tenhle sud tady je takový nějaký divný zaseklej, radši ho zabiju. Tak, a prase, doufám, že nevyjede. Tak, no a teďka jdu zase sbírat. No exit. No to je sice hezký, ale já chci ještě power up. Tady přece nemůžu nechat. Bude plamen, konečně. Ještě další plamen je dobrý, protože došáhne to dál a nemusím ty bomby štelovat tak blízko. Já jsem si odpálil bombu. Jsem neviditelný nějaký, už ne. Tak já jdu do exitu. To mě nepustí asi, když... Tak to je novinka, tohle. Já vím, že nepřátelé lezou jenom z exitu, když rozstřelím exit. Ale já jsem rozstřelil bombu. Oni z toho vylezli. A sakra, tohle nebylo chytrý. Naštěstí se... Nepřítel rozhod, že půjde jinam. Není jich tady nějak moc? Jedný ubohý bomby. Nestačí, že jsem si ji zničil a ještě mě tady budou otravovat. No jo. Ne! Ježíši Maria! No tak s Bohem. Tohle už v životě nevyčistím. No tak jako... Já jsem to vlastně chtěl vyzkoušet, že jo. Jestli se to chová stejně. S tím exitem, když se to chová jinak s bombou. Tak tenhle level budu opakovat. Tohle v životě nevyčistím, ani kdybych měl dva smetáky. Cože? Ona zdrhla? Jestli je to ona teda. A tě to, co je to, tak to zdrhlo. Ale teď je 3 na jednou. Hele, já to možná ještě dám. 46 sekund. Jdi zpátky do bomby. Tak. Ježíš, ono se to otočilo. Zpátky. Parchant jeden. Stůj! Tak, dobře. To mrtvý, takže můžu jít. Nebo ještě někdo. Doufám, že všechno. Rychle do exitu a neházet bomby. No, hurá. Já jsem si nevzal ten power up, že jo? 20 sekund, no to bych stejně asi nenašel. Ne, teď já jsem si ho odprásk. Jsem ho našel a odprásk jsem si ho. Já jsem čekal, že ten sud půjde ke mně. On si myslel, že tady mluvím a vůbec nedávám pozor. He, se teda splet. On tam byl zase zaseknutý, ale odsek se. On chtěl jít prostě do strany. A nemohl pochopit, že tam je zeď. A chtěl jít, místo aby šel dolů, tak furt chtěl jít do zdi. Tak jsem ho osvobodil, no a pak jsem ho zabil. Tak si chvíli svobody užil. A hele, tady je lezoucí přes zeď. To už taky znám. A aspoň, že leze pomalu, konečně nějaký pomalejší nepřítel. To jsem neměl dělat, co když tam bude nějaký bonus. A on mi stejně zdrhnul. Chcípni. Tak. Ne, tady leze další, ten tam asi ani nedoleze. Nedoleze, o takový kousek. Ještě, že nemám plamen, protože teďka bych si odpálil zase exit. Jsem radši bombu házet teďka nebudu až teď. Sud jeden, sakra. No, to je dost. A tady máme plamen. Tak se mi to líbí a ještě bych mohl tady někde odhalit exit. Skoro vypadalo jako, že ten česnek je naváděcí. Exit mám odhalený naštěstí. Takže do něj hnedka skočím, nemusím tady nic vybourávat, tak se mi to líbí. No v těch druhých verzích to ukazuje něco, že jo? Když nevybourám, když všechny zabiju a nevybourám všechny kostičky, tak mi to označí kostku, kde je power up, myslím. Exit mi to neukáže, ale ten power up aspoň jo. No, když to tady ani ten power up mi to neukáže. Musím všechno poctivě najít.
jsem poctivě našel prase. To je úplně bezpečný prase tohleto. Ona s nimi byla sranda, když byli naváděcí. No, tohle jsou jenom blbí. No. Tak jsem je trestal. Našel jsem exit. A tamhle zhypnotizovaný prase. To zase chce jít do zdi a nemůže. Tak ho popravím, ať má to trápení za sebou, tak. Co tam se vyvádím? Teďka, počkat, bombu, plamen, takže teďka by mi to mohlo dát časovaný bomby. Nebylo tam nic? Nebylo. Bohužel ne. Já bych chtěl do dalšího exitu taky, ale do dalšího levelu. Je to furt to samý zatím. Sice tady přibývají ty nepřátelé, ale tady to radši odpalovat nebudu, nebo mi to vůžehne dveře. No ale... Tady určitě taky budou bosové, to nemůže být tak osekaný. Ježiši, co to tady vyvádím? No jo, časovaný bomby a rychle do exitu. Dejte mi tam bose. Level 7. Myslím, že ve 8. nebo v 9. Co měl level 7, ne? Proč tam 9? You left? To já mám životy, left. No, mám 8 životů, kde jsem to vzal. Tak, mám časovaný bomby, takže teďka už se konečně můžu zabít. No, chcípnul. No, tohle už vůbec ani nevypadá jako prase. Hele, nový nepřítel. Ono teda, ani tam to nevypadalo asi jako prase. Ono to bylo něco jiného, já jsem to potom zkoumal. A ono to prase není. Si myslím teda. A už nevím, co jsem zjistil, že to je. Ne, jsem to dávat neměl. No, osvobodím ten sud, který tam byl zhypnotizovaný. No, takže nenašel jsem power up ani nic. Vlastně exit jsem našel, jo. No to mi je jedno, já potřebuji power up. Nebo počkat, nesebral jsem teďka ty časovaný. Já už nevím. Myslím, že ne. Nebo jo. Sakra. Což to tady budu vybourávat teďka všechno úplně zbytečně. No to se dozvíme, no. Každopádně exit tady vlastně nemám. To bylo minulé zase. No tak exit už mám. No, ty časované bomby, sakra, měl jsem je už minule nebo neměl? Se možná už neměl. Tak já nevím. Jsem to asi vykašlal a půjdu dál. Ale počkat, to je to poslední level. Tak já si to tady ještě vybourám, no dobře. Asi teda ještě zabiju, abych na toho bose byl slabší, aby to nebylo tak jednoduchý, aby měl trošku šanci, abych mu dal náskok. Protože teďka samozřejmě bych ho hnedka sesmažil. Vypadá to, že tady jsem sebral ty časo... Nesebral! Co to je? Není to chození skrz zeď? Není. Hele, já můžu slidovat teďka. A tady ne? A počkat, tady to zkusím dole. Můžu? A to přece, to předtím nešlo. Šikmo. Chodím šikmo a on slajduje. No nevím, ale to asi nebylo ono. Tak já nevím, co jsem tu sebral. Chození skrz bomby možná, to jsem neskoušel. A já, no jo. Ale tady je nějaký duch, on to otočil. Kam jdeš? Nahoru? Dolů? Čekáte, abych tady udělal moji oblíbenou past na prasata. Tak, a schytal to i duch. Ale duchu, utek.
Tady je to samá zeď, to tady musím trošku vyčistit. Zabito, další duch. On to otočil. Zdrhá. Duchu. No, máme tady exit. Ale nemáme power up. Takže to tady zase celý musím rozvorat. Tak. Grillován. No, už to odpaluju moc rychle, takže už se blíží moje smrt. Hele, rychlost. To je nějaká jiná rychlost. Ne, to nebude rychlost. To bude chození skrz ty zdi. No jo. Je super. Akorát, že víme, jak to zase bonus, jak to dopadá, že jo? Já se na to zvyknu, pak umřu, pak to nemám a chci to použít a kvůli tomu umřu znova. Ale počkejte. Ježiš, já tady mám ty časované bomby. Já žiju? Aha, jo, tak to je takovýhle bonus, no, tak to můžu dělat takhle. Já jsem nesmrtelný. A mám časované bomby. Ty můžu okamžitě odpalovat. Trošku to zpomalím teda. No, tak jsem si něco nabral. To mi nikdo neřekl, že jsem nesmrtelný. No tak tady asi bosové nebudou, nebo co? Já jsem furt v prvním. Sice tady přibývají nepřátelé. Ty zákeřní tohleto. Jo, duchu. To radši otočil. Se mu nedivím. Je, já jsem pustil prase. Tak. Teď zase nevím, jak to je. Jestli když stojím v té zdi, kterou odprásknu, takhle. Když tady hodím bombu a stojím v téhle zdi a teď to odprásknu, jestli mě to zabije. V nějaký verzi to tak bylo, takže to radši zkoušet nebudu. Tak pojď česneku. Tak. Ty jsi blbej, takže na. Jenže nemáme exit, nemáme nic. Teďka si můžu běhat kudy chci, to bude rychlá smrt. Já furt tady vyhrožuju tou svojí smrtí a furt nic. Zatím jsem teda umřel jednou. Potřebuju vůbec něco ještě, já mám 10 životů. Já si nic nepotřebuju. Já už mám všechno teďka. To potřebuji jenom dohrát. Ale jestli tam bude furt... Sakra, to jsem viděl úplně blbě. Jestli tam bude furt jenom tenhle jeden level. Nebo svět. Bomby. Tak to bude blbý. Exit, hele. To bylo hnedka u sebe. 12. To opravdu vypadá, že tady bude furt stejný prostředí. To nebylo dobrý, to já jdu pryč a tam nebudu. Zaseklý prase. Co ty duchové tady vymýšlej? Čekat, to jsem neudělal nejlíp. Já mám pastičku na prase, ono půjde nahoru, on je blbý. Aha, ono mi to chcíplo. Počkej, jakže to bouchlo? Já jako odpálím všechny ty bomby jednou ranou, jedním zmáčknutím. Já jsem si doteď myslel a sakra. Jo, nedošáhlo to naštěstí. Do exitu. Já jsem si doteď myslel, že je odpaluju postupně. To musím vyzkoušet. Když dám bombu sem a bombu sem a zmáčknu odpalování jednou, no tak bouchne jedna. To proč mě tam ty bouchly za rohem všechny? Nebo jsem to dal nějak blbě, nevím. Nezničíme. On to otočil. Kdybych nevěděl, že to dělá náhodou, tak bych si myslel, že to dělá úmyslně.
Tak, česnek. Dobrý. Takže to máme vyčištěno. Ještě by to chtěl ten power up. Asi někde schovaný. Teď by mě opravdu zajímalo, co dostanu. Teď asi dostanu něco, co už mám. Ale, nebo život bych mohl dostat. Ale nebude to takhle trapně úplně u exitu. Škoda. To by bylo vtipný. Ježíš, tady toho ještě je. Tohle odpálím, takhle odpálím. Tak to bude tady úplně na druhé straně. Nic. Doufám, že už jsem to nesebral. No, jak to všechno vypadá stejně, tak já nevím, jestli jsem v tom levelu už sebral tu věc nebo ne. Už jsem to sebral. Ježkovi zraky, tak já to tady vybourávám úplně zbytečně. 13. level. No tak kolik tam může být levelů teda, když tam nejsou světy? Tak když to vemu rychlejš a nebudu, jenže já bych asi ty power-upy, třeba ty bomby další úplně nepotřebuju, to je fakt. Úplně nepotřebuju. Hele, zhypnotizovaný prase zabiju. Sud. No, to jsem přesně čekal, že on najednou něco začne dělat. Hele, časovaný bomby už po druhý. Dvakrát časovaný bomby. No, a kdybych se tam takhle blbě nezasek, tak bych ho možná dostal, ale on by byl ve zdi, takže možná by to nevyšlo. Tak pojď zpátky. Tak. Tak sakra. No, to je dost. Teďka vím, že jsem sebral ten power up, takže už tady nemusím blbnout. 14. level. Co když jich je tam 100? To se nedočkám. Hele, nějaký nový prase. Tohle je prase, tam to bylo něco jiného. Tam to bylo falešný prase. Ježišmarja, on je tady opravdu ví. Ugrilováno. No, tyhle ty pomalý jsou v pohodě. Když mám to lezení z dma. Takže oni mi sem dali novýho nepřítele, speciální prase. Teda vlastně je originální prase. Jo, takže teďka už můžu do exitu, akorát, že tady je to asi všechno zazděný. Takže zase musím vody zdívat. Bude asi na dlouho. Já nevím, jestli chci už další plameny. Já chci teďka rovnou exit, já už na to nebudu čekat zbytečně. Ježíši Maria, ty bomby byly v jedné řadě, to měl být jeden výbuch, a ne, že mi to bouchne do dveří, ještě mě z toho zabijou. Protože my jsem šoupli tohohle toho. No teďka nemám nic. Já chci ty power. No a teďka zrovna, ježíš, oni jsme dali všechny nový nepřátelé. To je chození skrz bomby. No, tak to je dobrý teda. Bez časovaných bomb jsem jak bez ruky teďka. Ještě nemám tu rychlost. Ono to bylo sice pomalý, ale furt to, aspoň se mi to zdá teda. Zdá se mi, že jsem nějaký pomalejší. Jak to živeš po mně? No, to je sice hezký, že jsem je všechny pozabíjel a teďka tady budu týden hledat exit. Radši se podívám, jestli tam na začátku nebyl. Bych tady zase nešaškoval. Bohužel ne. Ne, to nebylo chytrý. Jo, nedošáhlo to tam. Jinak bych si ten plamen prodloužil až k sobě, hele. Rychle pryč. 12 životů, kde to beru? Za co to beru? 13 životů. Asi za každý level život, jo.
No, je to možný. A co když je to nekonečná hra, ale? To taky může být. Už mi to dává tolik životů. Není tady žádný boss, jenom bonusový levely. Já to tady můžu hrát. Ale počkat, zatím furt se objevují noví nepřátelé. Třeba to originální prase. To nebylo chytrý. Ježiš, to nebylo chytrý, málem jsem se zabil a ještě jsem nikoho nezabil. Tohle falešní prase je nějaký divný. Ono občas to vypadá jako, že jde po mně. Se jako zasekne a odsekne se, až když já se hnu, ale nejde po mně. Ten uhne, ten vždycky uhne, tenhle ten duch. No. Teďka než já seženu časované bomby, to bude zase doba. Co jim tady vymýšlej, sakra? Prase to domyslel, takže on by se měl vrátit. Ještě než jsem to začal říkat, tak už se vrátil. Ještě něco? Jsem neslyšel ten zvuk, nebo jsem ho možná jenom přeslech, který ohlašuje, že jsem dozabíjel všechny. No, asi jsem ho přeslech. A hele, exit. A hele, power up, plamen. Tak to bude moje druhá smrt. Takže jdeme na další level, který bude vypadat úplně stejně, ale možná tam něco přidají. Bonus, aha, no tak teď už to nebude jako sranda. Čekat, možná když... Takhle to budu házet za jízdy. No, tak co, nestíháte, co? Ještě než to vyhasne, tak házím nový bomby. Takže můžu okamžitě odpalovat všechno. Nemusím tak rychle mačkat. Ono to chvíli hoří ten plamen, takže je to v pohodě. Ještě jak se to zpomaluje. Sakra. Tak se zpomaluje i ten vodeče toho času. Že mám víc času na manévrování. A ještě tyhle tři jsem chtěl trefit. No, tak co mi sem budete dávat teďka? Jsem zvědavej. Další nepřátelé, ještě tam byl takový ten penízek tam byl. Ten chodil zdí a byl naváděcí, myslím, ten byl hodně blbej. Tady je nějak předušeno. Takže hezky jsem to tady pročistil, ale ten duch tam nedojde, ten se zase otočí samozřejmě. Otočí se? Neotočí. Falešní prase. To schytalo. Druhý a poslední falešní prase. To ještě neschytalo, ale schytá. No a teďka musím najít exit. Tady nebylo nic novýho. Jsem nezaznamenal. Ježiši Mariané. Falešný prasata samý. A duch. Já jsem si to odprásk. Tě nepustí do exitu a tady nechci házet bomby. Rozhodně ne. Jo, takže už jenom tenhle dole. Doufejme, že jo. Jo. Rychle pryč. No, tak... Dejte mi sem ten penízek. Já ho teda nechci, ale... Nerad bych, aby se to zastavilo a už sem nic novýho nikdy nepřibylo a já jsem to nevěděl. Zhypnotizovaný originální prase. Nestihl jsem to tam. Jo, to byly dva sudy, nebo ještě víc, protože už je to konec. No a já teďka tady musím odbourávat milion zdí. To tady budu týden.
Dejte mi exit, honem, nebo power up. Si ho třeba možná i tentokrát neodbouchnu. Ale jenom možná. Tak to tady budu týden, takových zdí všude. Ježiši Kriste, já si... Nejenom, že si ho odbouchnu, já se ještě zastřelím. Já se zastřelím svojí bombou, no. Takže teď jsou tam všichni znova. Nemám nic. Jenom bomby a plameny. Oni to tady zase zazdili? Minule jsem to měl nějaký... No, to je asi zazděný vždycky po každý nějak jinak. To přišlo, že minule... Sakra. Tak jsem umřel, takže mě to napojilo další život do už vybouraného levelu. Ale to asi se jenom tak nagenerovalo. Já nepustím všechny, ať je nějaká sranda. No, takže jsem nepustil nikoho. Respektive pustil, ale on nebyl schopný vyjet. Jestli to prase vyjede dole a sežere mě. Ne, na to je dost tupý. Tam někdo útek, no, tamhle. Co kdyby se zvrátil? Ale zabil ho to ve zdi. Mám svoji odpověď, jestli to jde. Když jsem ve zdi a doletí tam plamen, takže jo. No. Bomba, tu sice nevyužiju, protože jak jsem pomalej, tak já už nestihnu hodit všechny bomby za sebe, aniž by mě to zabilo. Takže to je v podstatě na nic. Musím dát bacha, kdyby se tam objevil exit, abych do něj nestřelil. Tak. No a teď už jsem dost daleko od těch časových bomb, kdy jsem je sbíral, takže by se tam mohly objevit další a mohl bych je klidně, abych nepohrdnul, nebo nějakou rychlost. No to bylo se sice skoro k nerozeznání, ale pořád lepší něco než nic. 15. level, takže nevím teda. Jsou začátečnický, hele exit. To já skočím hned do exitu, já tady nebudu čekat na to, až najdu power up. To nebylo dobrý úplně. Co to tady dělám? Divný věci, chození skrz bomby. Seber to. Co to? Co tam zkoušel? On tam přemýšlel na místě. Prase, nahradilo česnek. Schytal to česnek. Kam zalezlo takhle blbě? Co jsi neměl udělat? No, co ti to říkal? Jsi tuhej. A tohle bych měl nějak speciálně odprásknout. O, ono mi to vyšlo. Tak jdu si do exitu. Tak mám 15 životů, to nemůžu nikdy vyplejtvat. Teď jsem to vyslovil, takže teď umřu. To bude konec hry. No a horší je, ale jestli to nemá konec. To je další varianta, že ta hra nemá konec. Protože u takové hry, kde to jde furt dokola vlastně, ani nemá smysl dávat konec. No, i když mohl bych nahrát nekonečný skóre a ono by to potom vybouchlo. Takže z toho důvodu by tam mohli dát konec. To bylo těsný, já jsem čekal, že ono poleze dolů. Další bomba. To je úplně zbytečná věc. No, mi to tady překáží. Mám milion bomb. Ale kdybych měl časované bomby, tak tam by se to využilo. To bych mohl podminovat všechno. Sakra, mluvím o časových bombách a už jsem si myslel, že je mám. Už jsem to chtěl stražit.
Už to, teď to chci asi odbuchovat. Nemám časovaný bomby. Tak a... Kde je exit? A hlavně ty exity, nebo ty levely jsou pořád všechny stejný, jako stejně velký. To je nulová variabilita. Já to vyčistím nejdřív tady na té levé straně, ať tady mám klid, ať vím, že tady nic není. No a teď to můžu čistit tady, já to takhle vždycky proběhnu. Takže mě to zabije, mě dožene ten plamen, kdybych to dělal dál. Taky znám, hele, exit. No tak nějak ten penízek, dejte mi ho tam. Level 20, takže... Hele, a není to penízek, tamhle ten, to falešný prase, jak si o tom celou dobu myslím, že je to prase a on to je třeba ten peníz, ale on nechodí z dma. By byl nějaký ochuzený, že by mu tady vzali schopnosti. To znamená, že by tam už penízek žádný nebyl přidaný později. A už se tady dlouho nikdo neobjevil, takže že by to bylo všechno. Tak teď jsem všechny vypustil. Taky vypustím ještě víc. Bych asi neměl dělat, protože oni se tady budou potom blbě chytat. Ježiš. No, dobrý, žiju. Tamhle je osvobozený prase nahoře, já to vím. Už chtělo ke mně. Ne, nechte mě. No, mám malý ohně. Hele, tamhle je exit. Že teoreticky... bych to měl mít v pohodě, ale nějak mě to tady ohrožuje. Uf. Ještě jsem včas hodil bombu a to prase se zaseklo. Hehehe, nacouvalo do mýho ohně. Skočím do exitu hned. I když by tady mohly být i časované bomby, no ale... Tak budu týden vybourávat, najdu časované bomby a pak se hned odprásknu. Což je to... To je bonus, že jo? No, že jsem nesmrtelný, takže se můžu odpráskávat. Mám 18 životů. A je mi to vůbec k něčemu ty body, když si tady naberu. Tu 2000 tamhle. Že bych dostal třeba další život. Jedenáct sekund ještě. Nahoru už nemusím, protože jsem tady plamenama tam došáhnu. No pojď, vejď si do toho, tak. Vejď si do toho taky. Nevědeš, jo. Ale vědeš, tak. Tamhle dole něco jede. Půjdu naproti trošku. Sakra. Cíplo mi to. Hezky jsem je tady propařil. To je 21. No, takže teďka už víme, že tady v celé hře bude jenom tato grafika. A zřejmě už jenom tyhle ty nepřátelé. A žádný boss. Což je docela škoda. To považuji teda trochu za odfláknutou hru, protože ten NES by rozhodně snes. NES by snes i další grafiku v dalších levelech. Ona je dost jednoduchá, takže udělat tam trošku jiný kostičky a jinou barvu než tu zelenou. To nemůže být žádný problém. Takže teďka už to počkat, ale ještě se tam mění jedna věc, že jo? V tom bonusovém levelu teďka byly prasata. Ale to byly falešní prasata, myslím, nebo normální. Takže v tom bonusovém levelu. No a po praseti, po originálním praseti bylo tady ještě něco. Sakra, ten bonus level je špatný. Ten je špatný z toho důvodu, že já jsem tam vymyslel tady to, že se tam takhle odbuchuju. A teď já mám chuť je to dělat i tady. Já mám chuť tady počkat před bombou a znovu ji odpálit. Že tady nejsem nesmrtelný.
No, takže potřebujeme zase najít exit. Nepotřebujeme, protože je tamhle. Tak. Bomba už nevyboukne, když už jsem v exitu. Zastaví se hoření bomby. No takže by mě zajímalo, co v tom bonusu bude dál za nepřátelé. Ale ono jich je tady ještě dost. Ale časovaný. No tak teďka už je to konečně moje smrt. Jako pokud se v téhle hře vždycky neodprásknu časovanýma bombama, tak to nejsem já. No zabíjí se s tím dobře. To zase jo. To není tak o náhodě, můžu si to načasovat krásně. Ty půjdeš zase nahoru, že jo? Otoč to, nejdeš. Porušil zákony chození. Prase zhebla. Ten už taky konečně zhebnul, on šel takhle dokola. Tak. A past na prase. Takže odbouchnu. Ještě to neudělal ten zvuk. Ale je dobrý, že teďka se nemusím bát toho, že mi bouchnou pod zadkem bomby. Musím je sám odpravit. Horší je, když si je odpravím pod zadkem sám. Takže nejsem našel prdlajs, takže to musím začít čistit takhle svisle. Čistím tady ten pravý roh. Uvidíme, jestli tady něco bude. Já si myslím, že nemůžu si nic myslet, protože je to úplně náhodně hele exit. Takže to je úplně jedno, co si myslím. 23, kolik mám životů? 20. Ještě bych potřeboval to chození s těma zdma, jenže já tady neberu vůbec power-upy, takže budu mít prd. Hezky, dva duchy najednou. Tady se něco plíží. Dopliš se, až sem. On se otočil. Tak aspoň ty. Tak. Tak jdeš nebo nejdeš, sakra? Jsem konečně rozhodní, tak. Tady vypadá, že zhypnotizovaný sud, ale on chudák jenom, on by chtěl ven. Aha, tímhle ho nepustím. Tak uděláme pastičku. Bum. On nejde nahoru, blbec. Tak. Opravíme všechno. Tak. To se nevydařilo, tak se to vydaří teď. Jo, tady je další sud. Zhypnotizovaný. Nebudu dělat žádnou pastičku. Tak, to je vše. Takže zase to tady můžu pročesat. Určitě zase nic nenajdu, takže to budu muset čistit poctivě, ručně. Hele, bomba. A exit. Paráda. Takže žádný ruční čistění nebude. 322 000. Level 24. No, tady už nic nového nebude, tak já tady budu jenom čekat, až v těch bonusech budou noví nepřátelé. Takže teďka už jsou jenom dvě možnosti. Že ta hra půjde furt dokola, anebo že to potom napíše, že jsem vyhrál. A ukončí se. To bylo těsný. Nepůjde zpátky, to znám už ty jeho taktiky. Zabito do prčic. To nebylo dobrý, oni odešli. Ale s časovanýma bombama to není zas tak strašný, když... Ale další časovaný, to už jsou třetí. A když náhodou něco takhle sestřelím, co nemám.
Tak se to dá rychle napravit. No, ale... 25, asi to dám do 30 a uvidím. Jestli to bude furt to samý, tak... To bych tady mohl hrát do nekonečna. Pastička? Ježiš, ona je zblblý prase. No, ani neodbrzdím. On utek. A má štěstí, že se svrátil. Hele, jak to, že tohle svítí? Co to je? Svítí tady zeď? To byla nějaká chyba? Sakra, prase mě vyděsilo, chtěl jsem to dát dolů. Sem jsem to chtěl dát. Tak. A ty to taky schytáš. Vy dva to taky schytáte. Hezky. Chození bombama, ale to mám. Já potřebuji chození z dma. Takže už jenom exit. Je pak může bejt. Jenom tady může být kdekoliv. Ale. My vo exitu a exit tady. Bonus. Tak teď tady bude něco jiného. Jo. Já jsem nedával pozor, jestli tyhle ty... Jo, takhle. Já se čeká, až to bouchne. Já mám časáky. Jsou samozřejmě lepší. Nemusím to zpomalovat. Můžu si dojít kam chci, tam to prostě takhle odprásknout. No, když mám to nějak blbě chce bouchat najednou. No, takže to je asi všechno, protože já tady můžu hrát jak chci, ale nic nového už tady neuvidím. Možná teda, až nahraju milion bodů. Nebo jestli ono to určitě umí milion, tak tady můžu nahrávat jak chci dlouho. No. Tak pak možná ještě právě ta šance, že to někde ukáže game over. Ale to si asi skoro ani nemyslím. Ale načítá to tam ten level, no, tak jako těžko říct. Třeba u stýho levelu. No, exit. Takže to, že tamhle ty lezoucí skrz ty zdi, to není úplně nejlepší. Tak, můžu do exitu. 23 životů, no je to možný. Takže mi to tady neukazuje aktuální level, abych věděl, na čem jsem. Ale prase, pojď zpátky. A tady na tebe... To je parchant, políčino. Vojínek. No počkat. To nemůže být nekonečný. To já bych tady dostával pořád power upy a měl bych oheň přes celou mapu potom. To je taky divný. Takže... To asi bude nějak omezený. A nebo by mi to potom přestalo dávat ty power upy. Jestli na to někdo myslel. Ale nevypadá to moc propracovaně, takže na to ani nikdo myslet nemusel a klidně tady budu mít plameny přes všechno. Uf, to byla odvážná akce tohleto. Tohle není dobrý. Teďka se tam něco objeví a to hnedka odprásknu. Naštěstí se tam nic neobjevilo. Jako co by se tam objevovalo? Power up už jsem sebral, myslím. A on je to ještě nepřítel. Jo, exit, ten se tam může vlastně objevit, když je tam ještě nepřítel, jenom do něj nemůžu vlíst. Tak. Bychom měli.
a nastává čistka. Exit, to je to. No takže to mi zase vrtá hlavou. Když tam asi nebude nekonečno těch ohňů, možná bude. Takže by to přece jenom šlo dohrát, protože kdyby to šlo dohrát, tak bych to zkusil. Sakra. Ještě, že mám chození bombama. Seklý falešný prase tam bylo. Tady riskuju kvůli duchovi. On klidně odejde. Pěkně jsem to tady provzdušnil teda. No, jenže ty prasata ani nejsou žádná výzva. Já jsem je teda neměl rád, ale byla s nima sranda, no. Tohleto, když je nepřítel úplně blbej, to je nuda. No, ještě se tam zastaví. No, a teďka se můžu hledat exit. No na druhou stranu, kdyby tam bylo nekonečno těch power-upů, tak já bych mohl celou mapu zastavět bombama a odpálit. To by bylo taky zajímavý. To by teda bylo, ale to bohužel asi nepůjde. No. Ale to nevadí, že bych umřel, protože bomby se mi neubírají. Že bych to hrál třeba tak 3 hodiny a pak zastavil celou mapu. Tak musel hledat power-upy. A pak level předtím, než to budu chtít zkusit, tak mi to napíše game over, konec hry. Už se dostal dost daleko. Sakra. Nedaří se. No. No tak uvidím, tak já ještě budu chvíli hrát, 29 level, neboli stage. Ale to musím začít zase hledat power-upy, já už jsem to vzdal. To by bylo zajímavý. No většinou, když vývojáři něco takhle omezejí, aby to nebylo moc pomalý a podobně, tak je to pak mnohem větší nuda, než když to neomezejí, když se na to vykašlou. Sakra, to jsem dal blbě. A nakonec dobrý. Zaseklý prase, uděláme na něj pastičku. Takhle, takhle. Jenže ono je blbý, no, tak na něj se dělá blbě pas, když je blbý. A ono nevyleze. Normálně, no hele, takhle. Takhle by vylezlo a takhle bych ho usmažil. V normálních verzích. Sakra, už do těch plamenů lezu nějak moc, se mi vymstí. Ježíš, další časovaný bomby, to už nepotřebuji, to už mám aspoň čtvrtý. Ale vemu si to teda, no. A to je jenom asi kvůli bonusu, respektive kvůli bodům. A teďka se musím hledat exit. Už ani nemám bomby, vyházel všechny. Čekat, mohli bychom se podívat, kolik mám bomb vlastně. To je všechno. To není zas tak strašný. To bych musel hrát týden, abych měl 1000 bomb. No ne 1000, tak třeba takových... Kolik jich mám teď? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Asi 8. Takových 20... To je fakt málo. 50 bomb. Jo, 50 bomb, to už by byla sranda. No, teď jsem chtěl líst do slepý chodby, teď jsem si spadl tlačítka, už to začíná. Ale 26 životů nemůžu nikdy vyplejtvat, ani když to řeknu dopředu.
Většinou to bývá tak, že já to skoro ani neřeknu, řeknu první slovo nebo se nadechnu a v tu chvíli se to stane, to, co jsem chtěl říct, že se nestane nikdy. No a tady už jsem to několikrát vyslovil přímo a nic. Třicítka, no to by mělo být něco speciálního a vypadá to úplně stejně jako všechny ostatní. No, stejně jsem se smažil, tam jsou dvě zaseknutý prasata, to se mi líbí. Tak, tady je zazděný prase, tamhle jde nějaký duch. Co? Jak to, že to? Já jsem umřel. Neumřel, jak to, že ty bomby bouchly? Já jsem mačkal, já jsem tak chtěl položit bombu. Nebo už ani nevím, jaký tlačítko mačkám. Tady jsem hodil dole ty dvě bomby. Jsem chtěl hodit bombu. A oni bouchli. Co se to tady začíná dít? Tady máme past. Já jsem se střelil plamen. Ach jo, taková důmyslná pasta. Nakonec se mi to vymstilo. Už mám 500 000 bodů. Tak tohle taky dodělám, tak vylez. Co to tady zkoušíš? Myslím tě. Jediný, co máš mít v plánu, je umřít. Tady něco vymýšlí. No ještě tady duch. Co to tady dělám? Co to dělám? Nevotáčej se, ani to neskoušej. Tak, no a exit nemáme nalezený, že jo? Jak to je to zase bouchlo v oboje? Ono to dělá nějaký divný věci, ta hra. Tohle přece taky nemělo v oboje bouchnout. Mělo bouchnout jedno a čekat, až to zmáčknu po druhý. Nějaký divný časování. Takže nevím. Nemůžu se na to úplně spolehnout. Kořít, hodit ty bomby za roh, stát vedle té druhé bomby za rohem a říct si, teď to jednou zmáčknu, ona bouchne ta první, pak odejdu a zmáčknu to po druhé, bouchne ta druhá. A oni mi bouchnou obě najednou, úplně divně, a bude po mně. Já tam nechci házet bombu takhle blbě. Tady bude exit. Když on tam opravdu je. Bonus. Tak kdo bude tady? Duchové. Jo. Ty bomby se nějak nechtějí odpalovat, ale chtějí. Hodit, odpálit. Sekund ještě. A tady nejvíc bodů za to, když je odpálím nějak za sebou rychle všechny. Teď jsem jich odpálil hodně, ale ani mi to neukázalo, kolik bodů jsem za to dostal. Se to ukáže, až když zmizej, oni jenom čuměli. No tak, ano, tak konečně jsme se dočkali. Odprásknul jsem se časovanýma bombama. A zase to je přesně díky tomu bonusu. Protože tam jsem tohle dělal, hodil jsem bomby a hned jsem odprask. A tady jsem v tom jenom pokračoval, no. To když už nevíte, jak zabít hráče, tak mu dejte bonus. No. On si tam na něco zvykne, pak to udělá i v normální hře. No a je to. No. Teď jsem zvyklý to tady furt všechno odbuchovat. A musím čekat. Jsem chtěl říct, že teďka bych se dostal ještě do dalšího bonusu. Co by tam bylo za nepřátelé, protože myslím, že ten duch, tamhle ten chodící skrz zdi, byl poslední, co se tam přidalo. A teď tam byly duchové, takže by tam mělo být něco jiného, buď to, co tam bylo na začátku. No ale teď to bude 300x pomalejší, když tady nemám žádný bonusy. Já si to tady musím vybourat. Ne, nebudu to vybourávat.
To je blbost. Já musím jít zabít nepřátele, protože cestou můžu vybourat ten bonus a zbytečně bych ho hledal ručně. Až když ho teprve nenajdu tady v zápalu boje, který stejně tady musím províst, tak pak ho můžu jít hledat. Jsem to tak chtěl nejdřív vybourat, že bych to ten power-up hledal. Ježíš, takhle blbě. Ne, dobře. Jsem si myslel, že zase kdyby se tam objevil power-up, že by ho to odprásklo hned. No, tohle je hodný prase, hele. Chození z dma, jo. No, no teďka no. Teďka, když už nic jiného nemám. No, to je dobrý sice. Jenže já nemám exit. Teď můžu rovnou do exitu, protože power up mám sebraný. Ale tohle by mělo jít dobře teďka taky. Když takhle tady můžu prolízat, takhle ty bomby tam házet nemám, když bych si to odprásk. Tady to jsem si neodprásk. Tady bude zrovna určitě exit, jo. Bych tady nechal. No, samozřejmě, že tam není. Není tam? Není. Musím to házet nějak normálně. Aby kdyby se tam objevil, tak aby mi to do něj nestřelilo. Dobrý, už jsem v bezpečí. Tak bude tady dole. Jseš tam? Nejsi. Takže tady. Nikde jinde už to být nemůže. No jo. Časované bomby, prosím. Když jsem je tam sbíral třikrát, měl bych je mít ještě do zásoby. Jo. Ježíš, tady chodí tyhle ty duchové. Mě vážně zajímalo, co v tom bonusu po těch duších bude. Třeba tam bude už konec hry, že jsem vyhrál. To je taky možný. Když mělo by to teda divnej. Nebo já nevím, v jakém jsem levelu teďka. 30 něco. Ale občas ty hry končí v divném čísle levelu. Že to není nějak jako 10 třeba, nebo 8. No, může to být klidně 48. Ježišmarja. Ještě, že mám chození z dma. Takže ten cud mě tady bude děsit. Tak, a máš to. No. A můžu zase hledat exit. Já začnu tady. To určitě nebude, že ne? A radši se pokouknu, abych to tady nevybourával celý zbytečně, kdyby tam úplně v tom rohu byl náhodou. Nemám sice časované bomby, ale mám aspoň lezení z dma, takže to je taky dobrý, no. A je možná ještě bezpečnější než to časování. Tak máme pastičku, ale to je na chytrý prase tohle ta pastička. Ještě ke všemu nemám časované bomby? No. To schytalo. To nečekal slavný duch. To mi nevyjde. Ještě se nerozhodl jít dolů. By bylo se po mně. Duchové se mi dvakrát nelíbějí teda. Tak jednou už jsem sejmul. Zase, jo, šel blbě. Časovaný, hele. Paráda. Už jsem si zase odvyk. Tak si zase zvyknu. Tak, všichni tři ugrilovaní pěkně. Hele, tenhle ten se tady zasek. Zhypnotizovaný. Tohle ten dole není zhypnotizovaný, jenom tam má zeď. Tak. No a můžu zase hledat exit.
Protože tohle zase nebouchlo, když byly všechny v řadě. A ta poslední bomba nebouchla. To už nemůže nikdo nijak omluvit. Že do toho měl zasáhnout ten plamen. Tak to vyčistím tady na kraji, abych měl se klid. Ty exity často bývají na kraji. No, tentokrát bohužel ne. Takže já to tady podminuju. To je nebezpečný, tohleto podminovávání. Se mi stane osudným, sakra, ať už to najdu, nebo je po mně. Tak tady to bude na konci zase. Ježišmarja, opravdu, že jo? Nejsou ty exity náhodou vždycky na konci? Nebo většinou? Potřebuji další bonus. Nutně. Úplně nejlepší by bylo, kdyby tam byl konec hry, anebo kdyby tam šli ty nepřátelé zase od začátku, od těch úplně začátečnických, kteří tady teďka ani nejsou už. Abych měl jasno, že to jde furt dokola. Jestli tam dají nějaký chytrý prase nebo něco, co tam možná nebylo. A totiž si nepamatuju, jestli tam byly ty chytrý prasata nebo ty blbí. Tak zas nebudu vědět. Dáme pastičku. Schovám se. Párchant jeden. To tady tím cestou podminu. Aha. A kam máš to? Počkat, počkat, nebudu tady chodit jak játro. Já si to odbourám hezky tady na kraji. Ale otazník. Jaký otazník? Třeba mám, hele, třeba mám nesmrtelnost, ale to by mělo být nějak vidět. Tak nevím, co to bylo. Otazník prostě. On to vycejtil. Ale není moc dobrá strategie chodit k němu, když tam má jedno místo volný. Může, kdyby se v tu chvíli rozhod, že půjde tam, kam chci hodit bombu, tak mě se smaží. Jsem měl počkat, to byla chyba. No, tak to schytal stejně. Tady máš dárek, tak. Si to tady trošku podminuju, aby zároveň jsem to tady trošku vyboural. Nebude vám to vadit, jo? No, vidíš, exit jsem našel hezky. Tak, všichni tři chcípli. 8000 za toho nahoře. Tak, teďka už tady nemusím nic vymýšlet, nic čistit hlavně. Ale prčic. Tak, a jdu pryč. Power up jsem se bral, asi ne. Nevadí. Bonus, tak teď jsem na to zvědavý. Prasata, chytrý prasata. A já myslím, že už tyhle tady byly, tyhle ty držky. No, jistý se tím úplně nejsem, no. No zase, hele, zase mě to učí, že mám hnedka na sobě odpalovat bomby, jo. Mě tam dají další level a já to zase provedu. Body za to. Už mám 800 tisíc. Za jednu prase 4 litry nebo 8. To je dobrý bonus. Už budu mít skoro milion. Že bych to měl přečkat do milionů. A nebudu na něj dělat ani žádný pasti. To si nezaslouží takovou složitou taktiku. Aha, to je to.
tady takhle projdu. Tady si budu hledat exit a mezi tím jako vedlejší činnost bude, že je budu zabíjet. Tak. Jako když mám lezení z dma a všechno. Co to mělo znamenat? Sakra, on tam číhal. To vypadalo jako, že byl chytrej, že tam čekal, ale on byl naopak blbej. On se zasek a nevěděl, co má dělat. A někdo to tak vypadá, že někdo dělá něco úplně blbýho a lidi si myslí, že je to chytrý. Ale co to je? Nebyl to třeba život? Taký panáček ve ohni to bylo. Jako taky nevím, co to bylo. A mi to tady dává nový věci, já nevím, co to je. To byl asi život. Co to tady podminuju? Doufám, že už jsem se odnaučil z toho bonusu. Ale, exit. Aha. Já už myslím, že hledám exit. Já ho ještě nehledám. Jsem ho omylem našel. Já už můžu. Doufám, že už jsem se odnaučil to odbuchování bomb na sobě. Už jsem daleko z bonusu. Tak ještě do jednoho bonusu dolezu. No. Teďka už mám vyplejtvaný i ty pokročilý prasata, takže budu vědět. Teď už tam opravdu nemůžu dát nikoho. Snad teda. Kdo tam ještě nebyl, ale exit. Tady projdu. No, něco zheblo. Dvě prasata. Jedno za 4, jedno za 8, protože bylo druhý. Takový kombo. Tak, tady si dáme past. U. Jak to? To je nějaká chyba. Přece když dám bombu sem a sem a pak to odpálím, tak nemůže bouchnout ta druhá. Ta ho měla se smahnout. Co tohle to tady? Žádný zhypnotizovaný nepřátelé tady nemají právo být. Tak, stage 38. Já vím, že půjdeš zpátky, ale že zahneš, to jsem teda nečekal. Tak rychle. Tak ale teď už to schytáš. Tak. Správně, schytalo to přesně podle plánu. Ty si myslíš, že jdeš kam? Hele, exit. To nejdobrý. Já nemůžu chodit skrz bomby. Jdu pryč, já tam nebudu. Uf, to bylo těsný. Radši zatočím, kdo ví, co by to udělalo, ten dlouhý plamen. Tak, hele, jsou tam dva. To byl odvážnej. Co je tady ještě? Ještě tady něco leze skrz zdi zase. Ještě to bude uhejbat. Dobře, tak nejdřív sejmu tohle prase. Odvážně jsem k němu vlez. Zase uhnul. No, to už si dělá srandu. No. Takhle a teď nebouchnou obě najednou, je vám to jasný? A bouchnou? Jak je to možný? Že by to falešný prase do něj, do té bomby hryzlo, nebo? No nějaký nepřátelé taky dělali to, že hryznou do bomby a ona bouchne, ale to přece tohleto falešný prase to už vůbec. Obyčejný nepřítel. A k němu asi radši nepolezu, radši to trošku zvětším. A tohle bude bezpečnější. Tak. Máš taky dárek, aby si nepřišel zkrátka. Ježiš, tady zástup.
Vy to zatočíte někam, že jo? Ne, ty to zatočíš do hrobu. Ty taky. A ty taky. Tak. Tobě to tady trošku zvýším. To místo. No zvětším. Jsi hypnotizovaný, takže budeš mrtvej. K tomu asi nepolezu. Tady zabiju regulérně. Ježišmarja. Ale zabil sám sebe regulérně. Tady je asi nějaký chození skrz zdi. Další. No to je zajímavý. Když dám ty bomby takhle okolo, když je tam někdo uvězněný, tak oni bouchnou prostě v obě. To je divný. Čekat, zkusím si to na nečisto, ale to je blbost. To asi funguje jenom, když on je tam zavřený. Jakože tady v té místnosti je někdo zavřený. A já dám teďka bombu. To je blbost. To musím udělat jinak. Takhle, takhle. A teďka tady ze zhora to chci odprásknout. A odsaď ho chci popravit. No, takhle to odevřu a takhle bych ho popravil. A když tam není, tak to jde, ale když tam je, tak to nejde. Já to bouchnu v obě najednou. Já to čekal. Na mě si nepřijde. Ale teď si na mě přijde to, že tady není exit. Počkat, já si to vyvořu nejdřív zase tady. To zjistím, že tady nic není. Tak ještě se podívám sem teda. Nevím, proč jsem doprostřed nehodil bombu. Tak tady nic není. Takže já jdu na druhou stranu. Ne, že by to mělo podle mě nějaký vliv. Podle mě ne teda. Bylo všechno náhody, že ty exity byly tady na kraji. Ale kdo ví. No, to říkám. Samozřejmě, že ne. Já nemám chození pořád skrz ty bomby. Je docela nepříjemný, když zrovna se dostanu do nějaký špatný situace. No, konečně je tady exit. 35 životů. Bonus, tak teď jsem na to zvědavý. Penízkové. A sakra. Ono je tady opravdu něco novýho. 10 000 za penízek. Tak to jsem nečekal, že tady ty penízkové budou teda. Po takové době. To mě překvapilo. To už má milion. To je pořád, teda je tady ještě možnost, že tam bude konec. Pořád se něco děje, ještě. A dokonce vypadá, že jsou naváděcí. 1 200 000. 40. level. Tak teď nevím teda. Ta hra mi zase ukázala něco nového, proč to tady odbourávám takhle blbě, když mám chození z dma. Tak ne. Já jsem to tušil, že to otočí. Měl bych si vzít nějaký power-upy, protože třeba plamen by se hodil ještě. No, takže já to ještě nebudu vzdávat. Ještě se tady dějou nové věci. Doufám teda, že se tady nese za sebe vraždím, jak mám ve zvyku. Což asi doufám marně teda. Malý plamen, sakra, potřeba bych pořádnej. Aby to už sáhlo přes celý level. Ono to taky není úplně nejlepší, protože když přes celý level mám dveře, nebo otazník, nebo nějaký power up, tak to odpálím. Ani nevím jak! Co to bylo? To prase na mě koukalo. Ono se se mnou tulilo jenom. Já už myslel, že jsem jako tuhej, a já jsem nebyl tuhej. Ono se tam buď zaseklo. A nebo jak jsem sebral ten otazník, tak třeba mám nějakou nesmrtelnost zatím. Uf. No to mě vyděsilo k smrti teda. Ono se přitom chce jenom tulit.
ho tady celou hru zabijím. Tak a zase jdeme hledat. Tak trošku to tady zaspamuju. Čistím nejdřív tuhle tu stranu, abych se sem už nemusel vracet. A ani se sem vracet nebudu. Tak. No tak to jsem teda zvědavý, jestli se tady ještě něco stane. Tak někdo tam musel doprogramovat to, že ty penízky se tam objeví. Takže teďka mě zase zajímá, co bude po těch penízcích. A divný je, že mě nedají sem do hry. Tady mě o ně ochuděj. Ale tulící prase. Jo, medvěd jsem minule na to přišel, že to je asi medvěd. Ale od jak živa je to prase a hotovo. Zase to bouchlo v oboje. Já jsem to sice chtěl odbouchnout v oboje tentokrát. Ale nezmačk jsem to. Tohle vyšlo. Dobrý. Takže exit. Ale ten power up by se mi taky nějaký hodil, třeba chození bombama. Teď jsem tam hodil tu bombu blbě. Když se tam objeví power up, tak si ji odprásknu, ale to by byla moc velká náhoda. Žádný nepřátelé tady nechodějí, tak se to nestalo. Tady naplním celý a bude. No. Asi to tady asi neprojdu. To už to přežiju. Třeba tam bude teďka už konec. 42. Exit, hezky, jsem našel. Aniž bych zabil jednoho nepřítele. Já jsem dal blbě. No, kdybych počkal. 3 na 1. To je dobrý, ten asi uhne. Neuhne. Tak umře. Pastička. Jestli mi to zase bouchne všechno. Tentokrát ne. To bylo v obkostku, takže to je asi v pohodě. Tady jsou samý zazděný nepřátelé. Dolezeš tam? Dolezeš. No, tak jsem je odezdil. Druhý prase to nechytlo, no, nemám chození skrz bomby do prčic. Mě musel zahryznout. Tak já to ještě musím dělat dramaticky. Já se nedostanu do posledního bonusu. Jestli je to poslední bonus teda. Rozhodně tam byly penízky, které nikde tady zatím dosud nebyly. No a co já tady teďka mám dělat s tímhle s normálníma bombama? No co to je? To nikdo nepoužívá. No tady ty lezoucí ve zdi teďka budu zabít hrozně blbě. Zaseklý prase. Ale ne, to je blbý. Já jsem si to zkomplikoval. Ne. Já tady ještě umřu těch 37 životů. Ne? My to neuvidíme, ten bonus poslední. Je, už jsem tam mohl dávno bejt. Ale ne, já se musím zabít. Tak na to musím prostě takticky pomalu. Nemůžu jako předtím, protože na to nemám výbavu. Možná bych to mohl tady všechno takhle odprásknout. Třeba náhodou tady budou časované bomby ke sebrání, že jo. A normálně bych navázal dál, i když nemám chození s dma a bombama. To není dobrý. To není.
Já tady umřu. Jak to tak vidím. No, ale ono to není došáhlo. Jo, takže něco tady pohebalo. A já potřebuju nutně nějaký power up. Nebo aspoň dveře. Asi spokojím i se dveřma. Ne, nic mi nedají. Sakra, to je slepá chodba. Který neměl takhle beztrestně běhat. No, prasáka to sejmulo. Nic. Nikde nic. Ani dveře, ani pavrat. Samozřejmě furt nic. Furt je to stejný. To je smrt. Já se z tohohle levelu nedostanu. Tak já se dostanu do 150. Dobře, do 42. A pak už nic. To je konec. Tady budu 35krát umírat. To je jenom proto, a já jsem to udělal. Ne, z toho už se nevymluvím. Power up. Hele. Chození zdma, paráda. To je dobrý. Se hodí. To pomůže hodně. Tak. Už jsem zase spokojený. Ježišmarja. To se nemá počítat, já to tam hodil předem, když jsem ještě nevěděl, že tam ty dveře jsou. On jsem to všechno pozabíjel. Dobře já. No to mám body. Pohodě. Tak už mám jenom všechno zabít, to je to. Ne, nemůže. Může to přežít, dobře. Už mě to opravilo. Tohle taky může přežít. Je, nějak moc bomb. Teď tam něco nahoře, ještě tady něco leze skrze, ať neleze, jak to by mělo být v pohodě. Tak, rychle pryč. Konečně z tohohle levelu jsem venku. Uf. Všechno mi sebrali. 43. No, byl takový menší zásek, ale když můžu chodit skrz ty zdi, tak je to mnohem lepší. To nebylo dobrý, jak nahodit ty bomby blbě. Naštěstí tam nebyl pavrap ani dveře. Asi to tady trošku prominuju. Chtěl jít dolů, ten duch, já to viděl. Tady máte dáreček. To je ti dám taky dáreček, rovnou ti odevřu, abyste nebyl tak zavřený. Já jsem takový jako svobodný, že si tady můžu chodit, kde chci. A oni ne. Tak neutíkej furt. A to kvůli tobě odnesi ten vlevo, který tam přišel a nevěděl, o co se jedná. Ježíš, tady je ještě dost. No, tak jsem to hodil přesně na ty nevybouratelné kostky. No, nejde, nejde blíž. Pojď dolů. Tak, no a exit furt nikde. Takže teďka už jenom najít exit. Tady máme power up. Chození bombama. To je divný obrázek, který musím vždycky dekodovat. Než pochopím, a sakra. Děl blbě bombu, ale dobrý, už to je dobrý. Sakra,
Tak teď to vypadalo jako, že mě to nezabije, když jsem v té odpalované kostce. A přitom nepřítele to zabije, že by hra nahrávala mě. Většinou to bývá obráceně. Ale exit, jdu tam rychle pryč, tady je to nějaký nebezpečný. Tak ukažte ten poslední bonus. Ještě furt nic. Furt nic. Ne, nebudu, zase jsem chtěl to tady vybourávat a hledat pavrat. Ale to je přesně to, jak se to dělat nemá, protože to zbytečně zdržuje. A najdu ho tady někde náhodou. Třeba. Nebo taky ne, to se taky může stát. Hezky je to se smahlo. Ale bouchají ty výbuchy pěkně, že bouchají postupně. Jsem taky říkal u nějaký té verze, že v nějaký týhletý bombermanový hře bouchají ty... Sakra, já to házím blbě, ne? Výbuch je okamžitě, že ona ta bomba vybouchne. A když je tam druhá bomba vedle, o kus dál, tak v ten samý okamžik ona vybouchne. Takže když tady udělám třeba tohle, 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 tak jak bouchne první, tak hned bouchnou všechny okamžitě. A tady je vidět, že to tak není, že oni bouchají postupně, že je tam určitý zpoždění. Že bouchne první, druhá, třetí, čtvrtá. No, že to není okamžitý. Že se tomu dá ještě utíct. Když už vidím, že na jedné straně, když je jich tam hodně a na jedné straně to začíná bouchat, tak ještě můžu někam uhnout. Když to bouchá okamžitě, tak není šance vůbec zareagovat, protože to bouchne okamžitě. Celá ta řada. Ale on se zasek. Hehe. Tak. A power up jsem tady měl? Neměl, takže já se tady ještě asi neporozlídnu. Hele, porozlídnu. Já jsem se bál, že se zabiju, ale když se to tady objevilo, jak si to vemu, časovaný bomby, teď už s nima zase neumím zacházet. A rychle pryč. Tak co, bude bonus nebo co bude? Bude bonus. Tak co tady bude? Penízky. To jste mě zklamali. Já jsem čekal něco, jako třeba gratulace, dohrál si hru. A ne, že mi sem dáte tyhle a budete opakovat furt tyhle ty penízky už tady. Bonusu navždy. No tak to je blbý. To mě nalákali. A nic. Ještě 5 sekund. Milion 800 tisíc. 45. level. Dobře, tak já to dotáhnu ještě do toho 50. To je takový kulatý číslo a tam by mohl být game over. A navíc mám časovaný bomby, takže teďka to půjde zase rychle. Nebudu si teďka brát žádný bonusy. Nebo je hledat. Já se stejně za chvíli popravím. Zase mám dělat past, jo. Dělám nějakou divnou teďka. A zase to bouchlo oboje. To je prostě, tady nejdou dělat pasti. Tahle ta pomalá žínka, ta se mi líbí. Taková bezbraná. Jsem viděl blbě tu bombu. Jsem čekal, až přijede. No, jsem se jmul, ani jsem nemířil. No, ale... Je tady dveře a hned do nich skáču. Tak, honem, chci 50. level a jestli tam budou zase penízky, tak už končím. Pojď až nahoru, on nedojde. Jsem to ani nestihl říct a už nedošel. Ale tady dojdeš. Tohle bych se musel prokopat.
Tak, aspoň jsem se prokopal k tomuhle. No hele. To bylo chození skrz zdi, to už mám. Ale tu rychlost už jsem nedostal od té doby. Jsem dostal jenom jednou. Tím to haslo. Jako si myslí, že mi to stačí, nebo co? Ne, nepolezu tam, nebudu riskovat. Teďka jsou tady tyhle ty poslední dva. Přípnu? No, kouká nějak vykuleně, takže už asi nežije. Ne, pryč, radši do zdi, tady je bezpečno. Co to tady je zase tady? Ne. Tak. Ten exit jsem říkal, že jsem našel, nebo jak to tady dopadlo. Ne, to bylo bohužel jindy. No, takže teďka to tady asi budu muset vorat. A to tam házím blbě. Pěkný výbuši. První jsem tam udělal blbě, teď jsem tam udělal jednu navíc. Všechno špatně. Tyši, co to dělám? Takhle to nejde. Ale hlavně žiju. Hlavně se nezabijím. To je důležitý. Zatím teda. Tak já to asi vyčistím tady na kraji, protože tady to určitě bude. Oni nesmí moc spěchat. To dopadne blbě. No nic. Je to možný? Já se schovávají tak tady na té pravé straně. No to bude úplně někde náhodně. No tady. Opravdu začnu věřit tomu, že ty exity jsou na stranách. Já. Ještě jsem hodil bombu. Jsem u ní odrazil. Ale ten tulící prasák. No. Já si tady zatím podminuju cestou. Škoda. Tak nejdřív. Ne, tak dobře, tak já tam nejdu, když ke mně čucháš. Tak. Bezpečí především. Tak, mizej docela, moc jich tady není teda. Na to, že za chvíli to mám dohraný. Čekal víc zamořený level. Chození bombama. Zase mi to všechno bouchlo. Moje pasti. No. A teďka jdu zase hledat. Počkat, já jdu hledat. Já jdu hledat radši na druhou stranu, kdyby tam náhodou už něco bylo objevenýho. Abych tady neblbnul. Samozřejmě není. Tak se jdu zase podívat zpátky a vyvorat to tam té straně. Boukni. No to je dost. Už ani nemůžu, neumím zmáčknout, nebo co? Tak tentokrát to tady asi nebude. Jsem to oběhnul, to zase jo. No není. Tak já jdu na druhou stranu. Cestou si tady zase něco odprásknu. Hlavně ne sebe. No, tohle moc zábavný není tady hledat v takovým velkým docela levelu. A hledat tady exit. Aspoň blikal skrz tu zeď. No, takže není vlevo ani vpravo. A co tam házím blbě?
Tak, konečně, prostřed. Prostřed nahoře. 48. Tak, sejmout všechny, tady bude duch. Penízek. Ježíš, oni to opravdu nějak ještě to pokračuje, doprčit. Já už myslel, že tam opravdu... Ne, to už bude exit. To už bude exit ze hry. Teďka, až tam bude bonus, tak to už je konečná. To je 50. level. Kulatý. No, málem jsem netrefil nic. A tak to tady prostě takhle názím a nebudu tady na nic čekat. Pojď. Tak. Exit nalezen, tak se mi to líbí. Prase ugrilováno. A do exitu. Tak, to bylo rychlý. Takhle by to mělo být vždycky. 41 životů, to není normální. 49 stage. Penízek, jde po mně. Mně se zdá, že skoro, že i jo. Jenže nečeká, že mám chození z dma. No, chození z dma a časované bomby, to je paráda. Už jsem se lek, že neumřel. No, co se radši zase, viď? Tak. Sejmu to. Tadle ta houba. Bum. Tyhle jsou dva, já jsem to viděl, že jsou nějaký tlustý. To nebude jeden. Tak. A teď bude zase hledání. A teď už asi bude ten 50. level, takže bonus. Jsem zvědavý, jestli tam bude něco novýho. Tam budou asi zase penízky, ale... Nebo konec, nebo něco. Bonus. Penízky, jasně, tady už nic... Nic horšího už tam nebude, než penízky. V té hře, zřejmě. Tak objevte se další. Já zabiju všechny najednou. Mám pořádný, už mám 2 miliony. Hebaj. 2 300 000. No, to nalezte sem ke mně hezky. Ještě 5 sekund, byste se mohli narodit, tak, všichni ke mně. Ale ne, škoda. Tak, 50, a to je konečný. No, vypadá úplně stejně. Penízek zabitej. A druhý penízek. A to vůbec nevypadá. Kluci. To nevypadá jako, že by to jelo furt dokola. Bohužel. Když tam přidali teďka sem penízky. Zník. Nevím, co to má znamenat, nikdo mi to neřekl. Jenom, že se ke mně tulilo prase, ale to nevím, jestli bylo otazníkem, nebo tím, že se zaseklo. Tak já nevím. Já jsem to chtěl dávno ukončit, ale oni se vždycky po 50 levelech dají jednu novou věc. Si říkám, že ono to ještě pořád někam vede. Něco se tady děje. Že to nebude furt stejný dokola. Tam možná ještě bude konec. Hmm.
Jde zase tady hledat exity. No a teď jsem se ještě odpravil. No tak já už to vzdávám. Ukončím tady ten 50. Já ho neukončím, oni tady zabijou peníze. Jestli teda jdou opravdu po mně. Vypadá to, že moc ne. Jenom chodí rychle a nějak náhodně se měnějí směr. A smrt mají jako... Jo, počká, ten peníz, když se narovná, tak vypadá jako to začátečnický prase. Já tady chci zabít peníz a místo toho zabijím úplně nevinný žinky. No, konečně. Jsem osvobodil chytrý prase a já sakra. No, tak to je. Ne, ještě chci dodělat tenhle ten 50. level. Třeba ho dodělám a napíše mi to. To je úplně nesmysl, že jo, ale... Jenže já to nedodělám, já jsem musel schcípnout v takovým blbým levelu zrovna. A to tady musím rychle vybourat, abych tam měl hodně místa, sakra, to bylo odvážný, spíš jako... To nemělo s odvahou nic společného. Umírají všichni ostatní, jenom ne ty penízky. Vlastně nějaký power up mi dejte. Nebo aspoň dveře, když už nic jiného. I za dveře budu rád. A když už jsem v tom, tak já si to tady vybourám. Poruším svoje pravidlo, bourat to až na konci. No tam stejně někde ještě jezdí ten jeden peněz, ne? No, tamhle. Jsem dlouho nesebral žádný oheň. To teda nevím, jakou taktiku na ní mám mít. Trošku tady riskuju. No, konečně o to se smrhlo. Dobře, nikam nejdu. Oni zehebli dobrovolně. Ani jsem na ně nelíčil pasti. Mně se vyjede 10 prasat, sakra. Vyjelo a nezajelo. Teď zajelo. Ještě žádný power up ani dveře. To možný. To tady bourám jako blázen. Hele, power up. To je zase ten otazník, který nevím, co dělá. Zapíná tulení asi. Dveře. A ještě dvě prasata. Já jsem moc dobře viděl, že to prase odjelo někam doleva. No, to bude těžký pořízení tady s tím. To tady tak krásně vyčistil. Na chytání prasat to není dobrý. Tak už je po něm. Tak a rychle do exitu. Jestli se mi tam objeví 51. level. No, hurá, to jsem teda ani nečekal. Ale doufal. Pomohl jsem Bombermanovi stát se zase člověkem. Můžeš ho poznat v další hře od Hudson Softu. Bohem. Ono to má opravdu konec, to jsem fakt nedoufal teda. Jo, kdyby mi tam nehodili ty peníze, tak už bych to ukončil dřív. Tak dobrý. Sice ty životy byly trošku nevyvážený, měl jsem jich tam milion. No. No, ztrácel jsem naději teda hodněkrát. Jsem si myslel, že to už žádný konec nebude. Ale pak jsem si právě říkal, že kdyby tam nebyl žádný konec, tak právě budu nabírat furt samý bomby a
ten konec bude spíš jako technický. Že tam budu moct všechno zasázet bombama, ale to pak stejně už nemá smysl. I když vlastně, když mám časovaný bomby, tak to smysl má, že všechno můžu potom zaspamovat bombama a odbouchnout to najednou. To by snad ten NES vybouchnul z toho sám taky. To nestíhalo, absolutně. To už nestíhalo v těch bonusech. Ale kdyby tam nebyly ty časované bomby, tak pak tam může být klidně nekonečno bomb, protože já je budu klást a než je všechny vyplejtvám, tak už začnou bouchat, takže už zase, takže prostě nikdy všechny nepoložím. Takže tam by nebyl problém. Ale tady, když jsou ty časované, tak tady by ten problém byl. A proto to asi omezili, že to nejde hrát furt dokola. I když většinou ty hry nejdou hrát furt dokola. Většinou je to nějak omezený, protože to jenom úplně ty základní hry většinou měly, že neměly konec. No. A nebo aspoň to ukáže konečnou obrazovku a pak pokračují znova. Ale stejně ta hra je hrozně jednoduše udělaná. Je tam jenom jedno prostředí, jeden svět. A ty nepřátelé tam trošku přibývají a nakonec teda ty penízky. No. Což je trošku škoda. Mohli tam dát. Tady mají třeba červený cihly, jo. Tak to mohli dát jako pozadí. A to je vlastně asi stejný pozadí, jako tam je, akorát to má jiný odstín. Takže jenom barvy mohli trošku změnit aspoň. Škoda, že to trošku víc nepromakali. A potom jsou tam ještě ty věci jako otazník a ještě něco tam, myslím, bylo. Jo, ten ta ikonka panáčka, to byl možná život. To nevím. Ale ten otazník, k čemu to je? Já jsem se neodvážil zkoušet, jestli mám nesmrtelnost. Přišlo mi jako, že když ho seberu, tak hraje nějaká muzika jiná. Takže třeba během té muziky, že mám nesmrtelnost a to prase mě potom díky tomu nehryzlo, jenom se tulilo. A nebo se tam zaseklo, to nevím. No každopádně jsem to dohrál. 50 levelů. Zajímavý. Ale hra to není moc dobrá. Jako, dá se to hrát v pohodě, to jo. Ale když to porovnám s těma jinýma verzema na ty jiný platformy, tak tohle je hrozně zjednodušený a nepropracovaný. A ještě se to trošku zasekává, to ovládání. Ale ku podivu jsem s tím ani neměl velký problémy a ani jsem moc neumíral. Protože jsem čekal, že když já hodím bombu a když zmáčknu, tak ono se to vždycky jako zastaví. Nebo když držím furt, tak to hází bomby. Ale jak mi dojdou, tak se zastavím. Dokud nepustím. Musím pustit, abych šel dál. To je vůbec nevím, proč tam tohle zasekávání je. A stejně jako na začátku jsem zkoušel to, že když nějak mačkám nebo něco dělám, tak on jako popoběhne občas. Ale nejde to udělat tak, abych jako běhal úmyslně. Tak nevím, co to má být. To je asi nějaká chyba, podle mě. Na druhou stranu je tam ten pohyb zase trošku usnadněný tím, že nemusím být úplně nasměrovaný přesně do té chodby. A když jsem trošku nakřivo a narazím do té kostičky, tak mě to jako slidne po ní. Že se po ní sklouznu. A zapasuje mě to do té uličky. Takže to je zase dobrý, protože kdybych se tam na tom pixelu zaseknul, jenom že nejsem přesně do té uličky, tak by to bylo strašné, aby se nedalo hrát, to bych se nikam netrefil. Takže trošku jako propracovaný to je, ale na druhou stranu je to úplně nepropracovaný. Tak nevím. Každopádně jsem to dohrál. Ani jsem nedoufal, že to má konec. Teda. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. To máme tady. A já musím si... To byl NES. Odsaď ho musím odstranit. To je B. Bomberman. Ještě tam je dvojka potom. Tak, tady si vyberu platformy, ale nejdřív tady Mikeovi musím přidat 30 posílení platformy. Protože... Takže má 47. Protože minule si pořídil hru na přání a já jsem mu to zapomněl přičíst, takže napravuju. A ještě to musím teda odečíst za dnešek. Tak a teďka vylosuju platformu, ze který budu hrát příště. Tak co pak to bude? Bude to NES a vylosuju Bomberman 2. To by bylo zajímavé. A budou to hrací automaty. Po delší době. Takže to máme tady. Tak.
Jsem zvědavý, jestli vylosu nějakou dvoubarevnou hru, jak mám ve zvyku na automatech. Nebo něco lepšího. Tam je opravdu tolik, že už to zase neodpovídá, jo. Se musím podívat, kolik jich tam je. Amiga tam má nejvíc, 3000, hrací automaty 2000, no, tak co to dělá, už to je. Tak, co pak to bude? Top Ranking Stars. Tak to mi vůbec nic neříká a zní mi to nějak trošku jako sportovně. Takže nevím. Ne, počkat, to nemůže být sportovní. Já si myslím, že sportovní úplně vyfiltroval tady z těch hracích automatů. Takže nevím, no. Takže nevím vůbec. Jinak, tady se můžete podívat na tom odkaze na seznam všech mých videí, který jsem nahrál. Můžete tam zjistit, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou a vybrat si platformu, kterou můžete posílit a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání právě, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát na hracích automatech Top Ranking Stars. Ještě by to mohl být nějaký poker nebo nějaká karetní hra. Nebo nějaký kasino. Ale jinak teda netuším. A to by asi znamenalo možná, že by to mohla být nějaká novější hra. Ale teda nevím. Takže nevím. Uvidíme příště.